Takže ahojte všetci, to je part 3. Prvé sa to vyplo. Jo, vlastne jo. Takže part 2. A jdeme Minecraft. Takže. Nás vypekaté maso. Jseš tady? Jseš? Já si musím opátat ten inventár. Tohle to půjde sem. Tohle to sem. Já dělám včeličku mamce. Aha, dobře. Ale jo, už jsem to skoro dokončila. Dobře. Já si tu vypéju to jedno maso. Ostatní jsem ztratila. Já tady mám ještě 3 takový. Co jsem ti sebrala. Jo. Všechny 3. Že jich tam máš, tak počkej. Dám vypekat i ty 3. To musím sežrat. Hráč ten týpek 55 se připojil do hry. Hej, Adam, to si mě zde s náma jede. Jo! Kde pak seš ty vole? Jdi do našeho domčeku. Dobře. Ale je noc. Kde seš? Tady seš. Padej. Kde je ta druhá hlína? Ty jedno ne. Tady je skeleton. Kde? Tam byl. Hraničně. Čau, tady typečkovia. Ty. Von, dobře. Tento týpek 50. To co je za sprostý jméno? Vole, a mňau není prostý. Mňau. 3046. Já jsem si tam ty čísla nechtěla dát. Ale mňau. To je. Protože já miluju kočky. A F, to je co za jméno? To tě jak napadlo, Segra? On sám dal Minecraft. Aha. A to je o hodně lepší než mňau. Ne. Já doufám, že tohle bude mít více zhlédnutí než jedno. Mhm. Protože ty... Adamko, je ještě stále noc? Jo. Jo. Dobře. Takže se vám ozveme pak. Čau.